prohlásu 14 bodů prezidenta Wilsona zde přednese prezident pouze 4 ze svých původních 14 bodů. Všech 14 bodů bylo řečeno na zasedání konference 8. ledna v roce 1918. Prezidentu se však nepodařilo prosadit úplně všechny tyto body. Vzhledem k tomu, že náš záznam byl pořízen bez zvukové stopy, dovolili jsme si pro vás tento záznam nahradit. Open currents of peace ultimately arrived at, after which there shall be no period. International understandings of any kind must diplomacy shall prevail, always frankly in the public view. Ve svém prvním bodě mluvil prezident Wilson o odstranění kabinetní diplomacie. Prý podle Wilsona by to měly být především tajné dohody nebo pletichy, které mohly za rozpoutání velké války. Wilson tedy navrhuje nahrazení tohoto systémem veřejných smluv, dohod a tak dále. Všechny tyto nové dohody a smlouvy ty by měly vést k udržení státního míru. Adequate guarantees given and taken the national ornaments will be reduced to the lowest point consistent with domestic safety. V dalším bodě mluvil prezident o omezení zbrojení. Chtěl tím nejspíš narazit na Německo, ale zbrojilo i Spojené království. The peoples of Austria-Hungary, whose place among the nations we wish to see safeguarded and assured, shall be accorded the freest opportunity to take autonomous development. V 10. bodě mluvil prezident Wilson o vytvoření předpokladů pro autonomní vývoj Rakouska-Uherska. Prezident Wilson zde na rozdíl od některých prezidentů nevolá o rozbití Rakouska-Uherska, ale pouze o jeho rozdělení na některé regiony. The General Association of Nations must be formed under specific covenants for the purpose of affording mutual guarantees of political independence and territorial integrity to great and small states alike. Ve 14. a posledním bodě mluvil prezident o založení společnosti národů. Wilson v tomto bodě hovoří o zcela nové organizaci, ve které budou státy na principu rovnosti, ať jsou velké či malé. Tato organizace by prý měla řešit spory cestou mírovou na místo cesty válečné. A nyní si poslední prohlášení o nezávislosti československého národa jeho prozatímní vládou Tomáše Garrigua Masaryka. Činíme toto prohlášení na základě svého historického a přirozeného práva. Byli jsme nezávislým státem od 7. století a v roce 1526 jsme se jako nezávislý stát, sestávající z Čech, Moravy a Slezska, spojili s Rakouskem a s Uhry v obranu Unii proti tureckému nebezpečí. Nikdy jsme se dobrovolně nevzdali svých práv jako nezávislý stát této konfederace. Habsburkové rozbili svou smlouvu s naším národem tím, že bezprávně porušovali naše práva a znásilňovali ústavu našeho státu, kterou se sami zavázali dodržovat, a my proto odbíráme na části Rakouska-Uherska v jakékoliv podobě. Požadujeme pro Čechy právo, aby byly spojeny se slovenskými bratřími na Slovensku, které kdysi bylo částí našeho národního státu, později odtrženou od těla našeho národa a před 50 lety přidělenou uherskému státu Maďarů, kteří si pro své nevýslovné násilnictví a surový útisk podrobených národů ztratili veškeré mravy i lidské právo vládnutí komukoliv, kromě sobě samých. Načrtneme hlavní principy ústavy československého národa. Konečné rozhodnutí o ústavě samé připadá právně vyvoleným zástupcům osvobozeného a sjednoceného lidu. Československý stát bude republikou, kde stále snaze po pokroku bude zaručovat úplnou svobodu svědomí, náboženství a vědy, literatury a umění, slovního projevu, tisku a právo shromažďovací i petiční. Církev bude odloučena od státu, naše demokracie bude spočívat na všeobecném právu hlasovací. Ženy budou politicky, sociálně a kulturně
Svatý Václav byl český kníže a světek. Je označován za patrona české země, že v 10. století na svou dobu byl velmi vzdělaný. Šířil křesťanství, zakládal vědice a osvobozoval otroky. Slibuji, že budu dobrým prezidentem naší republiky. Osmá A. Děkuji, nyní můžu odejít. Můj pane, má paní Milovictví. Má drahá, můj drahý, jak si užili ples ve Francii? Ano, užila jsem si ho báječně. Plesy ve Francii jsou vždy
Vaše veličenstvo dostalo pozvání na ples od španělského krále. Páni, báječné, šaty mi chybí. Inu, nechejme ušiti nové šaty. Dobrá, nyní prosím omluvte mne, jsem znamená po dlouhé cestě. Kde jsou mé peníze? Inu, jdou se tedy projít do zahrady, snad na něco přijdou. Co já bych dal za to, kdyby z kamení bylo zlato. Z těchto kamenů ať jenom přijdu zlato, jinak budou o hlavu kratší. Nejsem, pane. Zde jsou, má drahá. Můj drahý, ušili mi již mé šaty? Zde jste, šaty jsou již ušity, jen není čím je zaplatit. Vyčkej tedy, až alchymisté vykonají svou práci. Drahý, udělalo se mi nějak. Přestanou pracovat? Co s tebou, můj pane? Kateřinu schvátila zlá nemoc. Vaše výsost od nás potřebují. Elixír života. Ale vaše veličenstvo, elixír života není vůbec jednoduché vyrobit. Věřím, že to zvládnou. Dobrá tedy, je to od nás šetří příjemný zbytek dne. Jak mluví nové fantazie. A šperku čelího. Co to dá? Pořádně to zamlíké. A kapku zeleného potěšení. Můj pane, je slovo. Zajisté. Pane pošlete vaše pana. Odměním je. Děkuji. Děkuji. Až dobra. Zajisté. Upadla do hlubokého spánku a my alchymisté znovu oživili. Odmění je. Jezdce mi odměnil. Oznáme uvádí upálení Jana Husa akce. Tento gejtno ti zaručuje bezpečnost. Cestu do komice. Jak naše pozvání obhájit své učení? Odvolej to! Odvolej to! s ním! Au. Cítím si najednou na tyhle hříšníky. Jdeme si moc! To jsou boží bojovníci a
Třída 8C si pro vás připravila slavnou dobu Karla IV. Neboli otce vlasti v obraze. Teď přijde obraz číslo 1 a na dokument. Rodok má Karla IV. Eliška Přemyslovna. Její rodiče jsou Jitka Habsburská a Václav II. Eliška Přemyslovna je poslední z rodu Přemyslovců a tu provdali za Jana Lucemburského. Ti měli Václava. Ten v 7 letech odcestoval do Francie a tam přijal jméno Karel. Karel IV. Měl 4 ženy. Pouze se 2 měl potomky. Annu Svídnickou měli syna Václava, ten později byl českým králem. S Eliškou Pomořanskou měli syna Zikmunda. Teď jde na scénu obraz číslo 2 Orla Českého království. Karel IV. Za své vlády rozšířil České království. Nová území buď koupil nebo získal z výhodných sňatků. Připojil Slezsko, Horní a Dolní Lužice a také Braniborsko. Praha, tedy hlavní město, měla v té době 40 000 obyvatel a byla největším městem střední Evropy. Karel IV. vládl svaté říši římské. Teď půjde na řadu obraz číslo 3 symboly české státnosti. Korunovační klenoty žezlo a svatováclavská koruna. Korunovační klenoty byly symbolem státnosti. Ke své korunovaci nechal udělat královskou korunu, která byla zasvěcena svatým Václavem, a proto se jí říká svatováclavská. Korunovační klenoty jsou opravdovým pokladem a jejich hodnota je nevyčíslitelná. Výročí korunovace Karla IV. Římským císařem. Pondělí 4. dubna tomu bylo přesně 650 let, kdy byl v Římě korunován císařem český král Karel IV. Teď jde na řadu obraz číslo 4 Karlštejn. To byl Karlštejn a dříve se mu dřív říkalo Karlštejn. Začal se stavět 10. června v roce 1348 a dokončen byl v roce 1350. Karlštejn byl postaven v gotickém slohu a nachází se v oblasti Českých krás. Karlštejn byl postaven také pro zachování svatých statků a zachování korunovačních klenotů. Teďka přijde na řadu obraz číslo 5 Karlova univerzita. Tato škola byla vybudována Karlem IV. V roce 1348. Nechali vybudovat proto, aby studenti nemuseli odjíždět do ciziny a prosili to vzdělávání. Studovalo zde hodně významných osobností a velké množství studentů. Tato škola funguje až dodnes. Teď jde na řadu poslední obraz číslo 6 Hladová zeď. Karel IV. Se nezabýval jenom stavbou hradů, kostelů a mostů, ale i stavbou zdí. Jedna z nich se jmenuje Hladová zeď a víte proč? Protože ten, kdo neměl své místo, tam přišel a postavil dostavbu z kříže. Tato zeď je dlouhá přes 4 km a sloužila jako obrana města Pražského před útokem nepřátel. Kromě těchto staveb zůstaly po Karlu IV. Další památky, například Karlova univerzita, Karlov most, katedrála svatého Víta, Mostecká věž, Týnský chrám, Staroměstská radnice a založil nové město Pražské. Děkuji za pozornost.
9. A. Co říkal ten slečna? Já nerozumím. Abyste dal to poklona, Zrádu, jsi byla hladný. Sila znamená. Budeme dělat tak. Umerš dopis. But you run your mouth and I run my Slečna zajistou ten dobrý. Zajisté, ale nemohla to chvíli počkat, aby se business, brother. You run your mouth and I run my business, You start and telling me and end up telling me I run my jam. You run your mouth and I run my business. What is it? You run your juicy mouth and I run my business. I give you a pencil. Is it a Just pencil? run your juicy mouth and Yes, I run my it is a business. pencil. That's what You always telling me what to do, saying I wouldn't do that if I I was give you. you a pen. You run your Is it a mouth and I pencil? run my business. No, brother. sir. It isn't a pencil. Just clap your It liver is a lips and I pen. run my business, Shut up. brother. Down. Clap your liver lips and I run my business, brother. Dala to se. If I'd followed your Yeah. advice on how to make dough, I'd been in the Slečna, jail hlavně long písala. ago. You Tak run jak your jsi mouth bral and I first run my class, business, brother. tedy pen. Not that